Like. Ale vlastně nepodvádět. Tak, můžu? Ale každý si to nechá pres. Nepodváděj, zavři oči. A neříkej to. Až to počkej, já to fakt necítím, no. Tak zavři oči teda. Co si děláš? No. Teď ty. Necítím. No. Co to je? Jde to ještě čuknout. To stačí a teď druhý. Není to tak. Zavři oči. Není to pocet. Zavři to. Tak teď. Až ti to bude ochutnávat, ne? Ne. Co to je, proboha? To jsou nějaký červy nebo něco takového. To je to kafe s čajem a ty sračky, co byly na balkoně, viď? Víka si schovala